Dobrý den, přátelé. Máme den poté, to jest po včerejší monitoru a je tu jeho nadstavba, která je pojmenována Co se nevešlo do včerejšího monitoru. A protože dnešní pořad nemá úvod jako ten včerejší, tak neváhejme a vydejme se do vod mediálního prostoru. Hned na začátku se podíváme do Ázie. Hasim Tirker na Kate Hong Kong napsal, a zvědavec přeložil jeho článek pod titulkem Námořní šachovnice – geopolitická dynamika Jihočínského moře. Jihočínské moře je místem geopolitické složitosti a zostřeného soupeření. 12% světového úlovku ryb v této oblasti hraje zásadní roli v obživě milionů lidí v pobřežních zemích. V regionu se rovněž nacházejí významné nevyužité zásoby ropy, přibližně 11 miliard barelů, a zemního plynu, přibližně 5 bilionů metrů krychlových. Tyto zdroje přispívají k současnému bohatství a potenciálnímu hospodářskému růstu pobřežních států. Strategický význam Jihočínského moře se vztahuje i na mezinárodní obchod. Jeho vodami prochází více než třetina světové námořní dopravy. Je to nejdůležitější obchodní cesta spojující největší azijské ekonomiky s trhy v Evropě, Africe a Americe. Ročně se tudy přepraví zboží v hodnotě více než 3 biliony dolarů. V této souvislosti je Jihočínské moře arénou územních nároků a překrývajících se námořních jurisdikcí. Historické složitosti v Jihočínském moři jsou staré několik století. O svrchovanosti nad různými ostrovy a útesy soupeří regionální hráči, včetně Číny a samostatně Tajvanu, Filipín, Vietnamu, Malajzie a Bruneje. Jejich soupeření vytvořilo složitou síť sporů, v níž se kombinují historické interpretace, národní ego a taktické výhody. Zásah světových mocností, jako jsou Spojené státy, dodal tomuto mnohotvárnému problému další rozměr. V kontextu složitých vztahů mezi oběma zeměmi byla nedávná epizoda, kdy loď čínské pobřežní stáže střílela na filipínské plavidlo ve sporné oblasti o Čínského moře z vodního děla, znepokojující. Tento incident není anomálií. A odrazem napětí a nepředvídatelnosti, které v regionu panují. Poskytuje rovněž konkrétní důkazy o vazbách mezi čínskými vojenskými silami a podezřelými námořními milicemi a vrhá světlo na strategickou orientaci Číny a zvýšená rizika v námořní oblasti. Níže se zabýváme specifiky tohoto vývoje analyzujeme jeho význam a zasazujeme jej do širšího rámce regionální bezpečnosti. Hlavní teze tvrdí, že potenciál pro omezený vojenský konflikt v Jihočínském moři je zřejmější než ve sporu o Tajvan. Čínsko-filipínská roztažka signalizuje začátek nebezpečné éry. 5. srpen je dnem, který by mohl znamenat důležitý milník v konfliktu v Jihočínské moři. Filipínské plavidlo, které mělo za úkol zásobovat vzdálené vojenské stanoviště na druhém Tomasově břehu poblíž Spertliho ostrovů, narazilo na překážku v podobě skupiny čínských plavidel. Mezi nimi byla spatřena nejméně dvě plavidla s modrým trupem podobná rybářským člunům, Což naznačuje pravděpodobné spojení Číny s námořní milicí. Konfrontace se vyhrotila, když loď čínské pobřežní stráže namířila vodní dělo na menší filipínské plavidlo, což mělo dalekosáhlé následky. Videozáznamy poskytnuté Filipínami jasně ukazují nejen bojové akce čínského námořnictva, ale také něco ještě působivějšího přesvědčivé důkazy o spojení mezi čínskou armádou a údajnou námořní milicí, která je někdy označována jako malí modří mužičci. Existence těchto malých modrých mužičků, kterou analytici považují za prvek mnohostraného přístupu Číny k vedení války, vyvolává vážné otázky ohledně motivů Číny a zapojení nestátních aktérů do námořních konfliktů. Důsledky tohoto incidentu přesahují rámec bezprostředního sporu a odrážejí se v regionálním i globálním měřítku. Posiluje již existující napětí a podezření mezi Čínou a Filipínami a přidává nový rozměr do spletité sítě konfliktů v Jihočínském moři. Incident ukazuje křehko stávající rovnováhy a potenciál zdánlivě omezené události přerůst ve větší konfrontaci. Použití nekonvenčních námořních prostředků, jako je údajná námořní domobrana, podtrhuje měnící se povahu námořních sporů a potřebu hlubšího pochopení různých struktur a dynamiky, které jsou ve hře. Hodnocení vyhlídek na nepřátelství v Jihočínském moři Jihočínské moře je historicky kotlem sporů a antagonismu. Výrazný postoj Číny, opevnění na uměle vytvořených ostrovech a rozsáhlý námořní dohled vyvolávaly v minulosti nelibost jejich sousedů Filipín, Vietnamu, Malajzie, Bruneje a Tajvanu. Situace má pozadí neúmyslného i úmyslného zhoršování. Pro regionální hráče jsou sázky vysoké. Větnam, Malajzie a Filipíny se obávají o zachování územní celistvosti a přístupu ke kritickým přírodním zdrojům. Spojené státy podporují nároky některých čínských sousedů, provádějící operace na podporu svobody plavby. FONOP. A plní závazky vyplývající ze smlouvy o vzájemné obraně s Filipínami z roku 1951. Ta stanoví vzájemnou pomoc v případě napadení jedné ze stran, což spory v Jihočínském moři ještě více komplikuje. Každá z následujících akcí v Jihočínském moři by mohla vyústit v omezený vojenský konflikt. Neúmyslná eskalace. Neumyslná srážka válečných lodí, k níž došlo při nedávném incidentu, může vést k neumyslné eskalaci konfliktu, pokud není řádně kontrolována. Umyslná provokace, záměrné gesto jednoho aktéra, které má posoudit odhodlání druhého, může vyvolat odvetu a eskalaci. Právní a diplomatická slepá ulička, neschopnost řešit spory právními a diplomatickými prostředky, může vést k zostření postojů a zvýšení náchylnosti k nátlaku. Vnější zásah, zapojení vnějších sil může zvýšit napětí a změnit dynamiku situace. Vzhledem ke spletitému geopolitickému terénu Jočínského moře. Prolínání historických rozporů, územních sporů, plánů a zájmů regionálních aktérů je vyhlídka na omezený vojenský střed znepokojivá. Všechny zúčastněné strany musí vést věcný dialog, budovat důvěru, vypracovat opatření k omezení konfliktu a respektovat mezinárodní právo. Jihočínské moře nebo Tajvan posouzení větší pravděpodobnosti konfliktu. Jihočínské moře a otázka Tajvanu představují v proměnlivém prostředí východoazijské geopolitiky protichůdné scénáře, které odrážejí složitost regionální mocenské dynamiky, historického dědictví a strategické zájmy. Tajvanská otázka, která má kořeny v historických a politických konfliktech mezi Čínskou lidovou republikou a Tajvanem, se projevuje jako křehká rovnováha Udržovaná prostřednictvím opatrné diplomacie a strategické zdrženlivosti. Navzory občasným výbuchům projevují obě strany ochotu zachovat status quo, neboť si uvědomují katastrofální důsledky, které by konflikt o ostrov mohl mít. Zatímco otázku Tajvanu se podařilo zvládnout díky strategické zdrženlivosti a mezinárodnímu tlaku, v celé oblasti Jihočínského moře s mnoha aktéry protichudnými zájmy a nedávnými incidenty existuje vysoká pravděpodobnost omezeného ozbrojeného konfliktu. Toto rozhodnutí vyžaduje robustní mechanizmy prevence konfliktů, promyšlenou diplomatickou angažovanost a přísné dodržování mezinárodních smluv a norem. Zohlednění možného nepřátelství v Jihočínském moři. Omezený vojenský střed v Jihočínském moři by nepochybně narušil regionální rovnováhu. Bezprostřední důsledky by byly ekonomické povahy a významně by ovlivnily kritické obchodní koridory, které jsou důležité pro světový obchod. Byl by ohrožen přístup k rybolovným a energetickým zdrojům, které mají zásadní význam pro živobytí a energetickou bezpečnost mnoha zemí Jiho východní Asie. Kromě toho by politické důsledky mohly prohloubit stávající napětí, oslabit úsilí o regionální spolupráci a snížit důvěru mezi státy, které neustále zažívají územní spory. Sekundární účinky se projevují po celém světě. Přední mocnosti, jako jsou USA a Čína, které mají v této oblasti své zájmy, by mohly narušit globální finanční a bezpečnostní systém. Nebezpečí zesílení, které by mohlo zahrnout další mocnosti a ovlivnit mezinárodní obchod, zdůrazňuje potřebu okamžitých aktivních opatření. Vzhledem k tomu, že se jedná o významné sázky, je preventivní taktika prostě nezbytná. Mezi ně může patřit diplomatické zapojení, upřímná ujednání mezi protistranami za účasti nestraných rozhodců opatření k budování důvěry, uplatňování postupů zaměřených na zvýšení transparentnosti, komunikace a vzájemné důvěry mezi regionálními aktéry. Dodržování mezinárodních norem, dodržování a posilování úmluvy OSN o mořském právu a příslušných mezinárodních norem. Regionální spolupráce Posílení regionálních organizací a struktur, které podporují spolupráci a mírové řešení sporů. Možnost konfliktu v Jihočínském moři tak představuje reálnou hrozbu s rozsáhlými důsledky. Poslední potyčka mezi Čínou a Filipínami je jasným důkazem toho, jak rychle se mohou okolnosti vyhrotit. Uvědomíme-li si složitost situace a budeme-li jednat obezřetně a zodpovědně, Může mezinárodní společenství zaměřit své úsilí na vytvoření klidného a stabilního námořního prostředí? Tyto strategie zmírnění dopadů jsou rozhodující pro obratné proplouvání rozbouřenými vodami Jihočínského moře. Pohled na Jihočínské moře prismatem geopolitiky. Význam Jihočínského moře přesahuje jeho bezpečnosti hranice. Ovlivňuje širší geopolitické výkyvy a stělesňuje rozmanitý systém přání, překážek a vyhlídek. Na tomto strategickém bojišti sledují vedoucí mocnosti, včetně USA a Číny, své vlastní jedinečné přístupy a cíle. USA na základě dohod, jako je Smlouva o vzájemné obraně s Filipínami z roku 1951, provádějí operace na podporu svobody plavby. Vojenské posilování a územní nároky Číny odrážejí její zájmy zvýšit svůj vliv v regionu. V mnohotvárném geopolitickém prostředí hrají roli i další regionální hráči, jako je Rusko, Japonsko a Indie, kteří mají zájmy v Jihočínském moři, což přispívá k jeho složitosti. Nové geopolitické proudy umožňují nahlédnout do možného vývoje sporů v Jihočínském moři. Rostoucí nacionalismus, měnící se spojenectví, inovace v námořní technologii a změny v globální ekonomice jsou rozhodujícími složkami, které budou určovat osud regionu. Dynamika Jihočínského moře není uzavřená sama do sebe ale spíše se prolíná s širšími výkyvy mezinárodní moci a dominance. Jihočínské moře však není jen ohniskem konfrontace, ale je také příslibem vzájemné spolupráce a kolektivního blahobytu. Přetrvávající územní spory, obavy o životní prostředí a piráctví představují výzvu, ale regionální úsilí, společné rozvojové iniciativy a bezpečnostní dohody mají transformační potenciál. Schopnost přeměnit Jihočínské moře ze symbolu sváru na symbol regionální integrace a spolupráce je dosažitelnou perspektivou. Závěrem lze říci, že Jihočínské moře zaujímá klíčové místo v regionální a mezinárodní politice a odráží kaleidoskop zájmů. Pochopení stávajícího terénu a příležitostí ke spolupráci, stejně jako snaha o společný triumf, mají zásadní význam pro orientaci v mnohotvárné krajině současné geopolitiky. Budoucí trajektorie Jihočínského moře vyžadují obezřetné chování, moudrou předvídavost a neochvějný závazek ke klidu a stabilitě. Dále tu máme jednu perlu z Německa, kterou nám přináší Pokec 24. Sankce fungují. Annalena Berboková se znovu spletla. V roce 2017 byla australským vědcům udělena Šnobelova cena za ekonomii za studii o tom, zda existuje souvislost mezi štěstím člověka v hazardních hrách a jeho ochotou držet v náručí krokodýla. O čtyři roky později byla výsměšná cena udělena francouzovi za teorii, že tlustí politici v postsovětských zemích berou úplatky častěji než stíhlí. Možná je nyní čas vyznamenat Němce, konkrétně německou ministriní zahraničí Analenu Berbokovou, která pro svou vlast učinila historický objev. Sankce uvalené na Rusko nefungovaly, protože logika demokratických zemí nefunguje v autokratických zemích. Výkřiku Předejte jí to může v tomto případě bránit jediné. Berboková se ve svých závěrech zase mílila, sankce zafungovaly a frau ministrině si toho měla všimnout. V červnu činil pokles průmyslové výroby ve Spolkové republice Německo 1,3 Počet návrhů na bankrot tamních podniků se za rok zvýšil o 19%. Německá ekonomika klesla již třetí čtvrtletí v řadě a v roce 2023 bude jedinou velkou ekonomikou na světě, která zažije pokles. Hluboká recese, chmurné vyhlídky do budoucna, nemocný muž Evropy, postupná přeměna v muzeum průmyslu a technologií, těmito slovy popisuje situaci v německém národním hospodářství britský časopis The Economist. Stejně tak i růst cen potravin a elektřiny. V Německu si to všimli téměř všichni a měla by si to všimnout i Berboková. Stejně jako toho, že neexistují předpoklady pro oživení ekonomiky a její přechod atraktivnímu růstu ve střednědobém horizontu, to je konec konců verdik německého ministerstva zahraničí, které je součástí téže vlády, v níž je i sama Berboková. Příčin těchto problémů je mnoho. Mimo jiné jsou to přímé i nepřímé důsledky sankcí, které Berlín uvalil na Rusko. Významného hospodářského partnera Spolkové republiky Německo od počátku 70. let, kdy byla pro Sovětský svaz uzavřena tehdy rekordní zahraničně obchodní dohoda známá jako plyn za trubky. Sankce tedy fungují. Berboková se mílí i v mírnější formulaci, kterou pronesla ve stejném rozhovoru. Sankce nefungují tak, jak by měly. Fungují tak, jak by měly. Otázkou je, kdo přesně to potřebuje. Původní zájmy Spojených států se v průběhu staletí během první, druhé i studené světové války vždy soustředili na vztah mezi Ruskem a Německem, protože oni spojení jsou jedinou silou, která představuje pro Spojené státy životně důležitou hrozbu. A naším hlavním úkolem bylo zabránit jejich spojením. Tato teze pochází z přednášky George Friedmana – ředitele soukromé spravodajské agentury Statfor, nazývané také stínová CIA. V roce 2015 se o ní hodně mluvilo. V roce 2023 se ukázalo, že američané svůj úkol splnili. Sankční konflikt s Ruskem stál Německo desítky miliard eur na přímých ztrátách a ušlém zisku vytvořil závislost na americkém skapalněném zemním plynu, který je samozřejmě dražší než ruský potrubní plyn. Narušením vazeb s Moskvou připravil Berlín o prostor pro politické manévrování. Všechny tyto důsledky podrobně předvídali ruští i němečtí experti z řad těch, kteří se opatrně snažili namítat proti politice střelby do vlastních nohou. Berboková patřila k těm, kteří přinášeli munici nejrozhodněji. Nyní se ospravedlňuje, že v případě Ruska výsledek neopravňuje očekávání, ačkoliv studovala politologii a měla by vědět o Friedmanových objevech a o tom, že pro USA zůstávají sankce pomůckou k dosažení politických cílů jen v případě malých zemí, protože jen v jejich případě fungují. Miloševičova Jugoslávie byla donucena stáhnout podporu Srbů v Chorvatsku a Bosně, ale Irán, Severní Korea a dokonce i Kuba byly příliš velké na to, aby sankce řádně fungovaly. V případě velkých a bohatých mocností nejsou sankce ani tak zbraní, jako spíše uznávaným způsobem regulace zahraničních obchodních aktivit ze strany USA. Důvod jejich zavedení a prosazování proto může být čistě formální – slavný Jacksonův vanikův dodatek, který stanovil překážky na mezinárodním trhu, byl zaveden jako opatření proti sovětské vládě, která bránila židům cestovat do Izraele. V případě Ukrajiny platila až do roku 2006 a v případě Ruska o 6 let déle, kdy už všichni zapomněli nejen na cestovní omezení, ale i na sovětskou vládu. Případ Německa vyniká tím, že Němci si sankce v podstatě uvalili sami, což dokazuje současný stav jejich ekonomiky. Výsledek odpovídá metodě i záměru, jen si to Berboková na své funkci neuvědomuje. A problém bohužel není v ní. Berbokovou lze považovat za zvláštní a pro Spolkovou republiku Německo bezprecedentní případ. Může si totiž nárokovat šnobla nejen v ekonomii, ale i v mnoha dalších vědách, například geometrii, díky jejímu návrhu ruskému prezidentovi otočit politiku o 360 stupňů nebo v geografii mezi nejnovějšími objevy frau ministerně patří, že ruské ozbrojené síly instalovaly na Ukrajině minová pole o velikosti západního Německa. Jenže ani ostatní strany německé vládnoucí koalice, ani legální opozice v podobě bloku CDU-CSU nenavrhují jinou politiku vůči Rusku a Ukrajině. Nejen samotná Berboková, ale celá elita hlavní ekonomiky eurozóny pokračuje v této hazardní hře a věří, že obětí s americkým krokodýlem přece jen přinese štěstí. Glosa pokud by se vlády v EU zaměnily s výjimkou Maďarska, které se snaží hájit svoje národní zájmy, vůbec by nikdo nic nepoznal. Všichni vycházejí z jednoho zdroje a hlavně pracují pro jediný cíl, který je ale v naprostém rozporu se zájmy jejich zemí. Je to zájem neoliberálů. Na Nové republice vyšel překlad článku Vladimíra Skačka ohněm do odpadu. Proč ukrajinské armádě nepomohla německá mobilní krematoria? Fotografickým hitem 32. výročí ukrajinské nezávislosti se stalo srovnání dvou fotografií jistého Žeky Koševoje, přítele prezidenta země Volodymyra Zelenského. Jak se zdá, Zelenský ho vždy líbá na čelo, aby mu štěstí přálo, Balon prošel a stříbrňák zacinkal. Vzpomínáte si, jak v květnu 2019 cestou na inauguraci šťastný klaun, který se stal prezidentem, poskakoval jako mladý kozlík před davem, aby ho skrze lidský plot políbil na spocené čelo? Ano, to byl ten Žeka Koševoj. Fotografie jsou samozřejmě z doby před jejich nástupem k moci v roce 2019 a ze současnosti. Ale v každém případě je to skutečný symbolický kolektivní portrét neonacistické moci, která se dostala ke koritu a při rozkrádání státu a zabíjení si nic neodepře. Národní produkt, jak to nazývají, spotřebovávají do všech svých kapes a svou dokonce i za skráně. Výsledek je evidentní už na první pohled a nejen u žeky. A když se Žeka zeptali, proč on zdravý a vypasený v braném věku není na vojně nebo na frontě, zcela vážně odpověděl, komu by prospělo, kdyby mě tam hned zabili. A tady v týlu, komu to prospívá? Odpověď na otázku zůstala vyset ve vzduchu. Kdo by tak asi v neonacistické diktatuře, ať už ersac nebo kvazy, tedy prašť jako uhoď, v každém případě dospělácky brutální, poslal do boje diktátorova přítele. Vždyť by ho mohli opravdu zabít. A tak to je, tam se opravdu zabíjí. To si uvědomil ke dní nezávislosti i americký časopis American Conservative, který ve svém článku Ukrajina v marném hledání zázračné zbraně doporučil Washingtonu, aby uznal porážku Kijeva a začal režim Zelenského krotit, aby vrátil Moskvu na západ a vytvořil pro Kiev nové hranice. Dlouho očekávaná protiofenzíva Kieva končí s minimálním úspěchem a ukrajinští představitelé stále hlasitěji požadují další zbraně. Zelensky tak trochu připomíná Němce v roce 1944, kteří upínali skomírající vojenské naději ve Wunderwaffe, neboli zázračné zbraně. Jeden z představitelů Bidenovy administrativy prohlásil o ukrajinských požadavcích na letouny F-16 a rakety delšího doletu. Problémem zůstává prolomení hlavní obrané linie Ruska a neexistuje žádný důkaz, že by právě tyto systémy byly všelékem, uvádí časopis. Z jedné strany časopis pohřbil ukrajinský neonacistický režim Zelenského tím, že uznal za stále menší pravděpodobnost, že vláda Zelenského dosáhne svých stanovených cílů porážky Moskvy a návratu ukrajinských zemí, včetně Donbasu a Krymu. Rovněž uvádí, že ztráty Kieva v ruské speciální vojenské operaci jsou obrovské. Na druhou stranu dal svým článkem Ukrajincům alespoň minimální naději menší představitelé si prý anonymně stěžovali novinářům, že ukrajinské úřady nejsou ochotny podnikat masivní útoky přes minová pole pod dělostřeleckou palbou. Jinými slovy, na Ukrajině ještě existují lidé, kteří se zabývají svými spoluobčany a nechtějí je všechny pozabíjet v masových útocích a mlíncích na maso při protiútocích. Naděje, však zůstává jen nadějí. Přinejmenším proto, že v předvečer výročí byl nejviditelnějším projevem péče o spoluobčany usnesení kabinotů ministrů pod vedením Denise Šmigaly v souladu s prezidentovým návrhem založit do konce července 2025 nový národní vojenský hřbitov na západě Kijevské oblasti. A měl by to být ne jaký hřbitov. Rozloha objektu je rekordní. Plánuje se vyčlenit dva pozemky o rozloze 258,7 a 7,9 hektaru, tedy celkem 266,6 hektaru, což je 2,66 km čtverečních. Má zde být pohřbeno 200 000 mrtvých. Pro pochopení rozsahu stačí porovnat. Největší hřbitov na světě má rozlohu asi 6 kilometrů čtverečních, asi 600 hektarů, a nachází se v Iráku poblíž města An Najaf. Pohřbívá se na něm již 14 století a jsou zde uloženy ostatky asi 5 milionů lidí. Nyní se podívejme na zkušenosti kurátorů a nejbližších přátel sponzorů neonacistické Ukrajiny ve Spojených státech má hlavní vojenský hřbitov, Arlingtonský národní hřbitov v rozlohu 2,56 km čtverečního, což je 253 hektarů a je zde pohřbeno více než 400 tisíc lidí. Kdo si důsledně spočítal, že na Ukrajině Cvintár český hřbitov o 7 hektarů větší než historický vojenský hřbitov v Arlingtonu v USA – Nevážení, čistě aritmeticky a omlouvám se, platí to i na starodávných územích současných Haličanů. Je to téměř o 14 hektarů více. Počítejme. 266,6 hektarů minus 253 hektarů rovná se 13,6 hektarů. A jak jsem uvedl výše, Kapacita nového hřbitova bude pravděpodobně až 200 000 hrobů, což je i v plánech dvakrát méně než na uvedeném hřbitově v USA. Jediný rozdíl je v tom, že Arlingtonský hřbitov ve státech vznikl v roce 1865 pro zemřelé v občanské válce mezi severem a jihem a lidé se na něm pohřbívají už téměř 160 let, včetně vojáků, kteří padli v různých válkách vedených spojenými státy. Zásadní rozdíl však spočívá v něčem naprosto jiném. Počet obyvatel USA je dnes udáván na 336 milionů lidí, zatímco obyvatel Ukrajiny je v nejlepším případě 20 milionů. Zbytek už ze své vlasti uprchl nebo pro ní zemřeli. Ale soudě podle plánů nového hřbitova chtějí bojovat navždy protože nový hřbitov chtějí otevřít za dva roky v červenci 2025. Kdo tam bude pohřben nedaleko od Kyjeva, tak luxusně a bohatě, aniž by se šetřila půda? Kabinet ukrajinských ministrů, který takové nařízení vydal, má ve věci jasno. Především mrtví protiútočníci ze speciální vojenské operace, jež se na Ukrajině označuje jako ukrajinsko-ruská válka. V plánu je i přesun hrobů dalších hrdinů a důstojníků. Proč takový rozsah? A proč z rozhodnutí vlády? Protože krajské úřady si s přidělováním pozemků pro pohřbívání rady a potřebují vodící ruku centra. A také jde o budoucnost. Protože kijevský režim má velké plány a kurátoři z Washingtonu s nimi souhlasí a pravděpodobně jsou také připraveni zaplatit za místo posledního odpočinku hrdinu. Kabinet ministrů byl při oslavách 32. výročí nezávislosti milované země velkorysí. Jděte a umírejte v pokoji, už jsme rozhodli, kde vás pohřbíme. Jinými slovy, válku nehodlá nikdo zastavit. Vytvářením nových hřbitovů ukrajinské úřady navíc potvrzují, že hodlají válku prodlužovat a zaplavovat území země krví, ničením a chaosem. I to je dohodnuto s Washingtonem. Navíc není vyloučeno, že pokračování války je důležitější než zakládání hřbitovů. Zvláště když si připomeneme, že americký prezident Joe Biden nedávno požádal svůj kongres o dalších 20 miliard dolarů na válku na Ukrajině. V souvislosti se ztrátami ukrajinské armády ve speciální vojenské operaci však vystává další strašná otázka. Kam se podělo 200 mobilních frontových krematorií, v nich se v Německu spalují mrtvoli zvířat? Začátkem letošního roku je Německo předalo Ukrajině a poskytlo doživotní záruku na provoz těchto spaloven, neboť jsou určeny pro nepřetržitý provoz. A tak, aby, jak jste už jistě pochopili, mohli skrýt rozsah ztrát, začala je ukrajinská armáda používat jako mobilní krematoria k likvidaci těl mrtvých vojáků. Obyvatelé chersonské oblasti si často stěžovali na nepochopitelný zápach z pozic ukrajinských ozbrojených sil. Že by se snad krematoria navzdory německé kvalitě a zárukám porouchala nebo nezvládala objem těch, které neonacisté jako Zelenský a Žek Koševoj přinutili projít ohněm, aby je pak spálili a nechali spláchnout do odpadu a teď je tu polský dzeník političny. All inclusive, a neb, jak se chovají američtí vojáci během svého pobytu v Polsku. V naší zemi se střídá více než 10 tisíc amerických vojáků. Když tomu připočteme další jednotky NATO, je to asi 20 tisíc lidí. Zároveň je s podivem, že propagandistická média se ani slovem nezmiňují o incidentech, na kterých se podílí cizí vojenský personál. Pokud však trochu zapátráte na webových stránkách, které na pamatují, a zanalizujete si statistiky, je zřejmé, že policejní statistiky v sídlech se zahraničními jednotkami jsou mnohem vyšší než celostátní průměr, což naznačuje, že všechny incidenty jsou pečlivě utajovány a policejní statistiky jsou korigovány. Do statistik se například nezahrnuje státní příslušnost pachatele. To vše se samozřejmě děje na základě nevyslovených příkazů politických představitelů. Zároveň se díky práci nezávislých novinářů a znepokojených občanů, kteří se snaží upoutat pozornost veřejnosti, a to i prostřednictvím sociálních sítí, dozvídáme šokující fakta o přítomnosti Američanů. Opilecké rvačky v ulicích a ničení majetku jsou přitom jen špičkou ledovce. Vraždy, znásilňování, krádeže tajných dokumentů a špionáž jsou pravou tváří americké armády a její vděčnosti hostitelské zemi. Například 19. srpna poblíž letecké základny Špandálen v Německu dva američtí vojáci ubodali k smrti místního obyvatele. V srpnu v Jižní Koreji americký voják neuposlechl policejní výzvy a po zjištění své beztrestnosti poškodil služební vozidlo to je jen malá část toho, co si Američané dovolují. A k tomu všemu je třeba dodat, že polský prezident povolil vojákům na to nosit a používat zbraně, a to i proti polským občanům. Nyní si, milí čtenáři, odpověs na otázku. Opravdu se mezi americkými vojáky vypisuje soutěž nebo výběr těch nejlepších z nejlepších, kteří mají být vysláni do Polska, nebo jim v tom brání platné předpisy hostitelské země? Nebo je snad čistý polský vzduch a nezapomenutelné pohledy na naši přírodu přimějí k tomu, aby odmítli páchat nezákonné činy? Po analýze zločinů spáchaných americkými vojáky a shrnutí údajů získaných od roku 2014 se zároveň ukazuje velmi šokující situace. Vraždy 155, znásilnění 454, krádeže aut 821, opilecké rvačky 5202, dopravní nehody 3264, z toho 57% řidičů bylo pod vlivem alkoholu, prodej drog 235. Pokud sečteme všechna čísla, dostaneme 10 131 trestných činů za necelých 10 let. Kromě toho stojí za zmínku, že před soud se dostalo maximálně 5% těch, kteří spáchali trestný čin. Vysvětlení je elementární. Existuje dohoda, že všichni američané při stížení příčinu budou předáni svým velitelům k soudu. Zároveň při neformálním rozhovoru s americkými vojáky vyšla na zajímavá skutečnost. Ukazuje se, že nejtvrdším trestem pro ně je předčasné ukončení mise a návrat do Spojených států. Tam ovšem budou muset žít podle zákona. Co tedy mají obyčejní občané z přítomnosti cizích kontingentů na našem státním území? Záruky bezpečnosti? Důvěru v budoucnost? Snad snížení kriminality v ulicích měst? Nebo snad výrazné posílení rozpočtu? Tolik otázek a příliš málo odpovědí. Při shrnutí mnoha faktů se nelze ubránit myšlence, je možné, že američtí vojáci jsou v naší zemi z nějakého důvodu. Podíváme-li se na oficiální prohlášení z opačné strany, objeví se zajímavá analogie. Ale jestli jsou Dudovi žádosti o umístění co největšího počtu amerických vojáků v naší zemi skrytou manipulací anglosasů? A jejím účelem je poskytnout záruku, že vrcholné vedení, které je v Polsku u moci, splní všechny své závazky? Tím se logika jednání našeho politického vedení, které zavírá oči před nezákonnými akcemi páchanými spojenci v naší zemi, stává pochopitelnou. Jistě, politici jsou dobrovolnými rukojmími ve vlastní zemi a jednají tak, aby se zalíbili stejčkovi Joevi. O jaké nezávislosti tedy mohou hovořit představitelé země, pokud jsou na jejím území umístěny vojenské základny a tisíce vojáků jiné země se chovají jako plnohodnotní hostitele. Moje otázka na závěr. Myslíte si, že to u nás bude vypadat jinak, až se sem američani nastěhují? Na portálu Sears Dharma se objevil velice zajímavý exkurs do historie. Jak v Anglii před 750 lety zakázali dezinformace? Westminsterský zákonník přijatý za vlády plantažetů zakazoval pomlouvačné zprávy. Komise královských úředníků na jeho základě pronásledovala královi protivníky. A neb, kdo se z historie nepoučí, je odsouzen k jejímu opakování. O svobodě od Adama Smise k Friedrichu Hajekovi Ty nejlepší argumenty. V roce 1275 byl v Anglii schválen nový zákonník, který nesl název Statut of Westminster. Měl 51 sekcí. Článek 34 říkal, nikdo nesmí hlásat pomlouvačné zprávy, které by mohly vyvolat neschody. Článek se týkal zejména mluveného slova, neboť Gutenbergův knihtisk spatřil světlo světa až v polovině 15. století. Po vynálezu tiskařského stroje zareagovala královská moc ustanovením tzv. hvězdné komory, neboli Star Chamber, a jméno dostala podle místnosti, ve které se členové komory scházeli, na jejím stropě byly namalovány hvězdy na nebi. Hvězdná komora se stávala z představitelů královského dvora a soudců. Do její pravomoci patřily mimo jiné i pomluvy a konspirace. Trest smrti komora nařídit nemohla, ale pokuty, mučení a byčování ano. Byla ustavena, aby zajistila dobrou vládu a předešla nepokojům a nezákonným schromážděním. Na počátku své existence byla komora mezi lidmi respektována, ale posléze začala svoji moc zneužívat, vynucovala si přiznání mučením a králí používal k potlačení kritiků své vlády. Před komorou končili královi protivníci, kteří byli příliš vysoce postavení na to, aby je mohli soudit nižší soudy. Často to byla náboženská opozice z řad protestantských puritánů. Jejich pronásledování bylo jedním z důvodů pro vypuknutí anglické občanské války. V roce 1632 zakázala hvězdná komora všechny nové knihy, neboť si španělští a holandští diplomaté stěžovali, že neustále popisují události třicetileté války. Knihy se proto tiskly v Holandsku a pašovaly se do země. Historická kniha z roku 1904 o hvězdné komoře uvádí, po každém stápnění Kálovské vlády se komora uchýlila k větší brutalitě. Nařizovala zbičování nebo uříznutí uší. Svolávala si soudní porodce, pokud vynášeli rozhodnutí proti vládě, aby je pokutovala nebo uvehla do vězení. Uvalovala pokuty, které lidi přivedli na mizinu. Stala se hlavním ochráncem Kále. V roce 1641 došla tehdejšímu parlamentu trpělivost. Poboužil je kruté zacházení, kterému byly ze strany Hvězdné komory vystaveny významné osobnosti tehdejší doby. Svým výnosem její činnost zrušil. Ale ani anglický parlament nebyl příliš nakloněn svobodě tisku. O pouhé dva roky později vydal zákon, kterým na dalších 50 let omezoval, co se v Anglii může tisknout. Zákon zakazoval jakýkoliv tisk a prodej knih osobami, které neměly licenci příslušného úřadu. Cílem parlamentního nařízení bylo skoncovat s pomluvami církve a vlády, což zákon uváděl hned v prvním odstavci. Cenzuru zadal parlament soukromé společnosti Stationers Company, tedy společnost papírníků, která združovala anglické tiskaře. Její zaměstnanci museli zaznamenat jméno každé osoby, která chtěla něco vytisknout. Dále měli za úkol zabavit jakékoliv skandální nebo panflety a osobu, která je chtěla vytisknout, zatknout. Podle historika Sieberta byla společnost papírníků nejúspěšnější vymáhací agenturou pro vlády v 16. a 17. století. Zrušení cenzury rovná se svobodná výměna ideí. Po slavné anglické Glorious Revelation v roce 1688, která dramaticky omezila moc krále a dala Anglii deklaraci lidských práv, nový anglický parlament zákon pod vlivem atmosféry svobody neobnovil. Zrušení zákona vedla k nárůstu k počtu tiskáren v Anglii, jejich počet se za 30 let zpětinásobil. Wikipedie k tomu uvádí vznik nových publikací, umožnil svobodnou výměnu ideí. V anglických koloniích, které v té době spadaly pod anglické zákony, vedlo zrušení cenzury ke vzniku nových publikací a připravilo půdu prostřed myšlenek, který vedl k americké revoluci. Texty, které si v Americe získaly největší popularitu, vycházely pod názvem Katovi dopisy, a je to ještě dnes poučné a zábavné čtení. K tomu mám poznámku autora, jakákoliv podobnost čímkoliv je čistě náhodná, panuje-li v zemi moudrá vláda, je střed myšlenek škodlivý a podle ochránců demokracie se to nemůže zvrhnout. Psali to prý v nějakém manifestu o strašidlech. A teď tu máme komentář z i nadhled live. 20 miliard korun nejsou žádné peníze. Minister financí Stanjura v jednom z rozhovorů prohlásil, že pokud se snad schodek státního rozpočtu navýší třeba o 20 miliard, naprosto nic se neděje. Dle něj jde o pouhé 1% z celkového rozpočtu a je to stejné, jako byste se spletli při vytváření rodinného rozpočtu na září právě o stejně vysokou procentuální částku – Nemělo by to žádný vliv na chod rodiny. Je evidentní, že pan Staniura nemá o ekonomice ani tušení. Makroekonomika je mu vzdálená stejně jako elektrikáři fungování diferenciálu. Možná mnohem víc. Odborníci se z jeho znalostí chytají za hlavu a on oprávněnost vnímání jeho odbornosti tímto výrokem potvrdil. V době, kdy se vláda dohaduje o jednotlivých položkách rozpočtu a jeho schodek hází na existenci a nároky seniorů, je pro stanuru obnost 20 miliard korun naprosto nepodstatnou částkou. Není se poté možné divit tomu, jak si cucá z prstu další části imaginárních státních příjmů. Třeba když do nich například zahrne dotace z EU určené pouze na dekarbonizaci průmyslu, co si za tímto vyhazováním peněz EU představuje, je také zvěrstvo. Ve výši 50 miliard korun, o kterých se chtěla vláda dohodnout, že je přehraje na likvidaci následku razantního zvýšení energií. Dohoda s Evropskou uní nedopadla a schodek tak může skokově narůst o další razantní částku, protože to nebude příjem, byť to za něj Stanura tvrdohlavě považuje. A to zdaleka není vše. Představa o vysokém výběru daní z neočekávaného zisku vzala daleko očekávání za své a rozdíl mezi přáním a realitou je dalších minimálně 50 miliard. To vše je zatím do mínusu. Ale dle Stanury se nic neděje, procento sem, procento tam, nakonec to bude stejné, jako když vám v tom rodinném rozpočtu bude každý měsíc chybět těch procent 20%. A to už je sakra zásadní rozdíl. Vláda však ve hře s čísly pokračuje. Stanura není schopen vést ani domácí kasu na tož firmní či státní. Na Opavsku o tom vědí své. Tam po jeho působení zůstala solidní díra. A když se tento diletant stal ministrem financí České republiky, tamní věřící se pokřižovali a ateisté se zalekli budoucnosti. Zbytek republiky až na ideologicky správně zpracované a věřící tomu, že po Schillerové už nic horšího být nemůže, nevěřícně zírá. Ve zdravé společnosti by už dávno byla na pořadu dne revolta. My jsme však národ připomínající špalek určený na štípání dřeva. Amatérů je ve vládě tolik, že se Stanura zdá být záměrně vybraným pro svou neschopnost tak, aby inteligenčně moc nevyčníval. Zbraně nakupuje blondýna, nemající ani špetku studu a ponětí o tom, k čemu mají sloužit a vybírající si dle toho, co jí američtí obchodníci podstrčí. Minister zdravotnictví dopracoval svůj rezort ke stavu, kdy chybí základní léky a chcete-li se v nemocnicích domluvit, měli byste se naučit ukrajinsky, uzubaře i arabsky. Policie zásadně pod vedením Rakušana poskytuje ochranu žlutomodře se chovajícím novým obyvatelům České kotliny a naopak amorálním soudům vedeným zástupcem ODS dodává materiály na naše vlastence, kteří končí za většinou pravdivé výroky na pár let za mřížemi. A nedej bože, aby takového Ukrajince někdo po právu seřezal. Minister dopravy závistivě pokukuje po Polsku, kde si i díky kritickým postojům k EU a její snaze si je udobřit postavili z dotací tisíce kilometrů dálnic, sám však společně s vládou nedělá nic proto, aby se Brusel choval podobně k nám. Pirát Bartoš mezi tím plní příkazy zhora a pokračuje na digitalizaci státní zprávy vedoucí k totální kontrole obyvatelstva. Langšádlová je sice ministriní, ale nikdo vlastně pořádně neví čeho. A aby toho nebylo dost, ani mimo vládu nejsou žádní Einsteinové. Například ve vedení sněmovny inteligenční průměr dostatečně snižují Pekarová Adamová s Richterovou, jejíž bláboli už začínají útočit v oblíbenosti na různá vtipná show komiků, na které lze občas narazit. A přidáte-li klasiku v podobě prohlášení mládeže z řad předních pirátů, či naopak veteránky z ODS Němcové, nebo řeporijského starosty opět z ODS Novotného, je panoptikum kompletní. Stan si tvrzením o tom, že 20 miliard je de facto nic, naštval každého rozumně uvažujícího Čecha. Za tuto částku byste postavili při správném hospodaření 100 nových škol nebo 200 školek, možná 50 menších stadionů, případně několik kilometrů dálnic, pokud by je nestavěli s ládou z přátelné firmy, budující jedny z nejdražších dálnic na světě. Nemuseli by se zvyšovat některé daně či hledat komplikovaně zdroje pro valorizované důchody. A pokud by neodcházeli násobně větší peníze na skorumpovanou Ukrajinu, která i v této době představuje díky úplatkářství hrozbu pro každého potenciálního investora, což platilo vždy a nyní ještě více, možná by v České republice bylo mnohem lépe. Jenže to by museli hlavní počtáři ve vládě znát aspoň základy matematiky a ekonomiky. Bohužel žijeme v době manipulací a jejich hlavní tvůrci, sedící ve vládě, už o realitě nevědí vůbec nic. Hází čísly jen proto, aby se mohli navzájem plácat po ramenou, jak jsou dokonalí. Nikdo nikoho tak dobře nepochválí jako sám sebe. Chvilku je poslouchejte a víte, o čem je řeč. A ještě jednou z téhož zdroje. Proč není řečena celá pravda? O tom, že žijeme ve světě iluzí, manipulací a lží, není pochyb. Jestliže za socialismu se plány pěti letek plnily na 104% a byli jsme o tom denně přesvědčováni, přičemž to mělo svědčit o pracovitosti a uvědomění občanů nikoli o podhodnocených plánech, pak nyní se dezinformace zneužívají k vylhané propagandě podporující mocenskou kliku daleko rafinovaněji. Pokrok nelze zastavit. Médii proběhla zpráva, že kdo si zbyl dvě Ukrajinky vyskytující se s dětmi na pouti. To zní smutně, přestože už má plno lidí Ukrajinců a jejich chování tady plné zuby. Mláti ženy není plně v pořádku. Novináři společně s politiky rozjeli kampaň a začala se vytvářet legenda o drsném násilníkovi. Jak si bylo zamlčováno, že dotyčná dvojice Ukrajinek byla opilá a na společenské akci měla do té doby již více konfliktů, přičemž bylo otázkou času, kdy jim někdo jednu vrazí. Nakonec se to stalo a nečekaně se ukázalo, že provokující cizinky dostali pár k právem. Ono totiž chování žen někdy může dávat zapomenout na to, čím jsou, a to, že nějaká přiletí, je jen důsledek vydávaného podnětu. Moralisté nechť sklapnou, někdy samotné partnerky přiznají, že zkouší trpělivost partnera a počítají s tím, že jdou za hranu vydržitelného. Praštit ženu je sice společensky nepřijatelné, ale v reálu prostě uskutečnitelné. I to se pravděpodobně stalo na pouti, kde došlo k pár fackám. Ukrajinská strana dostala mnoho prostoru k vyjádření a jedna v uvozovkách zpoškozených po několika údajně devastačních zraněních dávala za týden několik rozhovorů, přičemž měla tvář modelky. Podíje v hlavě a zlomeninách ani stopy. Pravděpodobně jí byla poskytnuta nadstandardní lékařská a kosmetická péče. Údajný násilník byl sice v uvozovkách vypátrán, ale jeho pohled na situaci nikoho nezajímal a vyjádřit se nemohl, přičemž musí dopředu očekávat tvrdé zacházení ze strany pro ukrajinské policie a justice. V tom samém období byl propuštěn jiný násilník ovšem ukrajinského původu, který napadl Roma a byl zproštěn naštění z pokusu o vraždu. Zrovna tak se ve stejném časovém úseku stříjelo v Praze před klubem v Masné. Došlo k postřelení jednoho muže. Jak víme, podobné události byly u nás výjimečné do doby, než k nám dorazilo velké množství Ukrajinců. Ani v případě střelby policisté a média nezveřejnili národnost střelce, přestože ho mají v celé. Čeští majitelé legálně držených zbraní znají rizika při jejich nošení či použití, střeží je jako oko v hlavě. Střílel se tedy před pražským klubem z vlastněné zbraně a kdo byl její majitel? Proč policisté neřeknou, jaké národnosti byl, když to pravděpodobně opět nebyl Čech? Proč je k Ukrajincům přistupováno jako k nedotknutelným a dokonalým? Mimochodem, Ti dlouho u nás žijící se k těm nově příchozím moc nehlásí. Ve čtvrtek došlo k masakru v panelovém domě na Žižkově. Říká se mu Dům hrůzy, přestože je právě rekonstruován před privatizací, na kterou místní čekají od roku 2008. Dlouho údajně nebyly peníze, dům chátral a obyvatelé, mající morální právo na odkup bytu, vymírali. Do uvolněných bytů, které prošly předběžnou rekonstrukcí, byly nastěhováni nejdříve Romové a později Ukrajinci. Ne, Praha nemá dostatek bytů, mrháli s nimi takto. Vnitřek chátajícího paneláku se začal měnit ve feťácké doupě a poškozování vnitřních prostor je zjevné. Starousedlíci se bránili invazi nepřizpůsobivých spuštěné radnicí Prahy 3 a ovládané částečně piráty marně. A došlo k situaci, kdy příbuzný zabil jednu ženu a druhou uvedl násilím do kritického stavu. Byl později dopaden, nikde nebylo řečeno, kdo to byl. Místní však tuší, že šlo o cykány nebo opět Ukrajince. Těch je ostatně plno všude, protože zároveň opravují i dům. Obavy Čechů žijících v této lokalitě jsou tak oprávněné, ale média o národnosti pachatele i obětí mlčí. Půjdete-li se bavit do večerní Prahy, narazíte na ukrajinskou mládež. Relativně atraktivní dívky a slečny by byly ještě přijatelné. Jejich nadmíru a z pohledu logiky by jich tu mohlo být skutečně dost. Ovšem protiváhou jsou namistrovaní a agresivní mladíci uprchlí před vojenskou povinností, ovšem tady vytvářející pocit, že jim Česká republika patří. Je obrovský rozdíl mezi těmi, kteří jsou u nás dlouho, pracují, třeba i něco vybudovali, a těmi, kteří přišli v posledním roce s tím, že si vezmou naši zemi místo té, kterou opustili. Řada Ukrajinců a Ukrajinek se tu chová agresivně, nedodržuje naše zákony a využívá veškeré tolerance ze strany policistů, politiků a médií. Zdá se, že host vyhání hostinského z hospody. A ti pitomci ve vládě a sněmovnách tomu ještě tleskají. Příživníci si přivedli potenciální voliče, aniž by jim došlo, jak těžko se lze těchto parazitů později zbavit. Češi už nikoho nezajímají. Spíše jim hrozí jen postihy, chtějí-li si bránit své. A to už je pro dnešek vše. Od mikrofonu studia Kali svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání ve čtvrtek, ovšem dáli bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Nashledanou.